bratři a sestry, právem ode mne očekáváte slovo k současnému dění v naší vlasti. Napsal jsem svoje stanovisko v poselství všemu lidu Československa a za jeho každým slovem stojím. V této důležité hodině zápasu za pravdu a spravedlnost v naší zemi jsem já i katolická církev na straně národa. Připomínáme si Kristova slova blahoslavení, kteří lačnějí a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Nikdo z nás by neměl zůstat stranou, když jde o lepší budoucnost národa. Bože, osvoboď nás pravdou a obnov tvář naší vlasti, celé země, celého světa.